Jenom tak ještě stručně, protože jsem byla požádaná, abych sdílela i trochu svých osobních zkušeností, tak jenom se představím. Já jsem teda Adéla Gajdošová, moje čínské jméno je Feng Yuran. Jsem z Prahy, jsem herečka a performerka a vystudovala jsem damu, takže nemám žádnou sinologii ani čínštinu. A vlastně na Tajvan jsem chtěla kvůli přátelům, protože vlastně mám odsud hodně tajvanských přátel a udržovala jsem s nimi kontakt. Potom i kvůli kořenům a tajvanské kultuře, která mě velmi zajímá a chtěla jsem ji více prozkoumat. Poprvé na Tajvanu jsem byla díky Erasmu+, a byla jsem tam na praktické stáži u jedné divadelní skupiny, takže to byl můj první výlet. Moje první cesta, samostatná cesta na Tajvan, kde jsem pocítila, že bych se chtěla vrátit znova. Takže jsem právě se dozvěděla o tom stýpku a přihlásila jsem se na MTC NTNU, což je Mandarin Training Center of National Taiwan Normal University, kvůli Taiwan Shifan Daxue. Ve zkratce se tomu říká Shida. Tady je fotka ze školy, měli jsme tam nějaké hodiny a tady s českou vlajkou fotka. Byla jsem tam na rok, studovala jsem tam rok na Shida. Bylo to denní studium, záleželo teda, jelikož to bylo rozdělené na ty trimestry, tak jsme každý trimestr měli jinýho profesora a ten měl taky jiný způsob učení a různý jiný způsob jako vykládání těch věcí, ale záleželo teda na těch učitelích, ale třeba já jsem fakt měla každý trimestr profesora, který chtěl každý den diktáty, takže jsme měli třeba opravdu diktáty na 15 slovních spojení nebo shengci těch slov a každý den jsme opravdu měli diktáty, potom každý týden test na tu chapter, jak se tomu říká, na tu kapitolu. Potom jsme měli každý měsíc prezentaci, abychom i vlastně trénovali nejenom to psaní a čtení, ale opravdu i ten ústní projev. A potom jsme měli mraky domácích úkolů. Takže opravdu full-time intense studium. Když jste si to takhle jako chtěli udělat, protože jako nebudu víc brozet do detailu, jakože chtěla jsem říct, že některý to tak jako vážně nebrali a taky to zvládli, no. Ale myslím si, že to stojí za to do toho investovat i čas, i tu energii, protože ten pokrok je opravdu velký, obzvlášť po tom roce. Vlastně jsem se i rozhodla po absolvování damu, takže jsem právě hned jela na ten Tajvan, takže jsem tam vlastně jako jela po těch studiích, což byl takový dobrý čas. Potom studium probíhalo buď v Pinyin nebo Zhuyin. Zhuyin se používá hlavně na tom Tajvanu a učili jsme se tu tradiční čínštinu. Na škole jsme měli různé ještě další hodiny, které jsme si mohli jako volitelné předměty, tomu se říkalo tápenk. Takže se tam vyprávěly různé příběhy, byla tam profesorka, která třeba povídala o aboriginálních kmenech, nebo třeba tam byly hodiny výslovnosti pro začátečníky, nebo i zpívání v čínštině s mikrofonama. To je taky dobrý, že na Tajvanu milujou KTV, zpívání karaoke. Takže jsme často se nepotkávali v žádné hospodě nebo tak. Ale třeba často jsme večer pak šli na karaoke a zpívali jsme a trénovali jsme tím čínštinu. To bylo docela dobrý trénink taky. A potom jsme vždycky pouštěli jenom ty stejné písničky, protože jsme neznali jiný. Takže takový trénink. A potom taky tam byly kulturní hodiny, takže bylo možné se přihlásit na hodiny Guzheng, tušová malba, tai chi. Já jsem chodila na tai chi ještě mimo. Chodila jsem i v Čechách, ale i právě potom mimo.
školu a tady je tady ten strunný nástroj. Bohužel nevím, jak se mu říká v češtině, jenom vím, jak se řekne v čínštině, a to je kůčeng, tady ten strunný nástroj. Takže to je takhle o MTC. No a potom, proč jsem vůbec skládala tu TOEFL zkoušku, tak to bylo kvůli stipendiu, protože když jste byli na Tajvanu, když jste studovali čínštinu více než půl roku, tak jste museli kvůli stipendiu složit tu zkoušku. Ale pro mě osobně, já jsem fakt chtěla znát, jakou mám úroveň čínštiny, takže kvůli tomu hlavně jsem to skládala. No. Když jsem to skládala, tak to byl ten rok v červenci, kde, tak jelikož už termíny na naší škole, kde jsem byla, nebyly, tak jsem musela jít do jiné univerzity, ale naštěstí to bylo pořád v Taipei, takže Jiao Daxue, univerzita pro výchovu. A takže třeba i v Taipei jsou různý ještě jako místa, lokace, kde je možné se přihlásit. Potom úroveň testů jsem skládala poslech a čtení, ten CAT. A tady jenom jako požádala bych dala výsledky, tak tady jsou moje výsledky, takže je to taková vyšší pokročilá úroveň B2. Přípravy. Já jsem se hlavně právě připravovala na těch online simulačních testech, protože já jsem vůbec nestíhala nic jiného. Jo, ještě jsem jenom chtěla dodat, to jsem v těch slidech neměla, ale jenom, že je ještě možné chodit na přípravné kurzy na TOEFL a že tam k tomu mají učebnice s těma všema otázkama a tak. A ty učebnice, to jenom na začátku paní říkala, paní o TOEFL, na začátku našeho semináře, že, jenom to tak připomenu, kdo to třeba ještě nestihnul pochytit, že všichni, kdo jsou zaregistrovaní v tom formuláři, tady na ten seminář, tak se potom vylosují 2 šťastlivci a můžou dostat zdarma ty jejich učebnice a pošlou vám to taky zdarma kamkoliv budete potřebovat. Tak to jenom takhle, že jsou i učebnice, ale za prvý pro mě to bylo drahý, nebo teda hlavně já jsem na to ani neměla čas chodit na nějaký kurzy, takže ty online simulační testy byly super, protože já jsem prostě furt jenom drtila. Tady jsem si zvykala na to, jak to probíhá a to mi vlastně stačilo, takže jsme se spolužákama vždycky šli do počítačové učebny, tam jsme se jako přihlásili na tu simulaci a už jsme jeli. A potom jenom na co si dát pozor, co třeba mý spolužáci na to narazili, že když se registrovali, tak třeba nevyplnili úplně správně svoje informace, co měli na dokumentech a potom je nepustili ke zkoušce, i když třeba ostatní informace byly správně. Tak to jenom opravdu, kdybyste byli na tom Tajvanu nebo vlastně i tady při té registraci, tak si na to dát bacha, abyste nebyli jako nepříjemně překvapení, že vás nepustili, no. No a tady to už jsme šťastní, že jsme dostali ten náš certifikát, který jste před chvilkou taky viděli, jak vypadá, s mým kámošem z Taipei. Tak. To je, myslím, vše a díky za pozornost a kdybyste měli nějaké ještě hodně důležité dotazy, tak tady jsem vám dala i svůj Instagram, kdybyste se chtěli ještě na něco dozeptat, ale myslím si, že ohledně té zkoušky je možné se hlavně obrátit na tu TOEFL stranu.